Takže ahoj, já tady tam u dnešního videa a dnešní video budou zase konspirační teorie. A jen tak na začátek musím říct, že strašně moc děkuju za úplně úžasný ohlasy u všech konspiračních teorií, co mám na kanále. Mám tam konspirační teorie o Billie Eilish, o Kardashiankách, o Britney Spears, o simulaci, o Simpsonovech, o Taylor Swift, o Cardi B. To je asi všechno, možná mám ještě víc, ale teďka nevím. Každopádně ty konspirační teorie mají hrozně moc zhlédnutí. Konspirační teorie o Britney Spears mají 23 tisíc zhlédnutí asi, o simulaci mají asi 17, o Kardashiankách mají taky asi 17. A je to prostě hrozně hustý a hrozně moc děkuju, že se vám to takhle líbí a za všechny pozitivní komentáře a za všechny lajky. Takže předem takhle chci poděkovat. Za druhý, pokud to tady nový, tak čus, já jsem tady, natáčím konspirační teorie, zároveň taky natáčím takový ten jakoby lifestyle content, prostě jako mukbangy. Teďka vlastně včera jsem natáčel room tour a room makeover. Prostě mám takový jako docela variaci videí, ale jsou to spíš takovýhle videa jako lifestyle a konspirační teorie. Takže tak. Pokud mě chcete sledovat, tak můžete dát odběr, nebo můžete sledovat na Instagramu, kde jsem jako tadas.99. A taky teď to video je můj první kolab na kanále, což je hrozně hustý. A je to teda kolab s Justy, nevím moc, jaký mám vyslovat. Každopádně je to youtuberka, která má podobně sledujících jako já a natáčí právě taky konspirační teorie a takový zase lifestyle content, jako moje nepopulární názory a takovýhle videa, má úžasný videa. A pokud vás baví konspirační teorie, tak se na její kanál můžete určitě podívat, bude dole v popisu. A taky ještě musím říct, že to jsou jenom prostě jenom konspirační teorie. Já neříkám, že to je pravda. Konspirační teorie jsou prostě pro účel toho videa, pro zajímavost, pro pobavení a proto byste nad tím zapřemýšleli a není to prostě, že vám tady dávám fakty, takže tady to video není určený proti Lady Gaga, Gaze, ani nikomu, kdo je tady v tom videu zmíněný. A taky se omlouvám, že nevím, jak mám vyslovit Lady Gagu, Gaga. No prostě nevím, jak já mám vyslovit, prostě budu říkat Lady Gaga. Jdeme na video. Mám tady teda dohromady tři konspirační teorie, jedna je taková kratší na začátek, potom je tady jedna, která je fakt dlouhá a nakonec je zase taková kratší a ty teorie jsou fakt dost zajímavý. První konspirační teorii jsem se teda inspiroval rovnou od Justiny, se kterou tady to video kolab a je to teorie o tom, že Lady Gaga je Madony dcera. Zakládá se teda na tom, že jsou si dost podobný a přesně jak říkala Justy v jejím videu, tak já jsem si je třeba, když jsem byl malý, hrozně pletl, prostě Madonu a Lady Gagu, já jsem nikdy nevěděl, jaká to je, jakoby já doteď ani jednu z nich moc neposlouchám, ale už jako je rozeznám, ale vždycky mi přišly hrozně takový jako podobný. No a Madonna v roce 1986 vydala písničku, kde prostě jakoby zpívá o nemanželském vztahu a o tom, že má dítě s někým jiným, než s kým jakoby je. A to bylo teda v roce 1986, no a Harry tedy se Lady Gaga narodila, ano, 1986. No a taky Madonna a Lady Gaga, matka Cynthia, jsou si fakt hodně podobní, jak už postavou, jak vlasama, tak postavou i celkově obličejem. A taky Lady Gaga a Madony dcera jsou si fakt hodně podobný a třeba já osobně, kdybych tady toho člověka viděl a neznal bych Lady Gagu, tak si myslím, že to je třeba ten stejný člověk jenom s rozestupem třeba 3 let, že to je prostě jedna fotka je před 3 lety, jedna fotka je třeba z přítomnosti nebo něco takového. Fakt jsou se jako hodně podobný. Což je taky podobná věc, jako jsem třeba říkal u konspiračních teoriích o Kardashiankách, zrovna třeba u Chloe. Takže tak, to je všechno tady z té krátké teorie. Neříkám, že jakoby ty teorie asi 100% věřím, ale jsou tam nějaký věci, které jsou jako fakt zajímavý a fakt jsou ty Lady Gagy matka a Madonna jsou si podobný a Madony dcera a Lady Gaga jsou si hodně podobný. Takže něco tam je, ale úplně tomu asi nevěřím. Tak, tady ta další teorie je taková jako hodně dark a je to o tom, že Lady Gaga údajně zabila Linu Morganu, jestli to vyslovuju správně. Prostě ta holka, co jí údajně zabila Lady Gaga, se jmenuje Lina Morgana, něco takového. Lina se teda narodila v roce 1989 a celý život sněl o tom, že bude zpěvačka a taky si myslím, že na to docela měla fakt dobrý hlas a že by ta zpěvačka fakt mohla být, jenom si tady si to poslechněte. No a potom teda začala už pracovat s různýma producérama, začala se objevovat vlastně v rádiu a objevila se párkrát i v televizi a začínala pracovat na svým prvním album. A v roce 2007 se teda poznala Lady Gaga právě s tou Linou Morganou, nebo naopak, Lina poznala Lady Gagu a zpívali spolu 2 písničky, nebo takhle. 2 písničky vyšly, ale údajně jich naspívali spolu mnohem víc. No a Lina byla v tu dobu už jako hodně blízko k tomu, aby se stala známou, už fakt jako prorážela, měla už nějaký
písničky, které docela měly nějaký ty posluchače a takhle, ale bohužel se jí tady ten sen nikdy nesplnil a v roce 2008 spáchala sebevraždu. A prýskočila ze střechy 10-patrového hotelu. No ale ten případ byl celý takový divný, protože o něm nebylo jako moc záznamů, v podstatě ani její fanoušci sami třeba ještě měsíc potom, co už nežil, ani nevěděli, že už nežije. A bylo to takový celý divný, nikde se neukázal nikdy nějaký oficiální jako dokument o tom s jejím jménem, že se zabila, jenom vyšel nějaký článek, že nějaká holka spáchala sebevraždu a skočila a údajně to byla jako ona, ale vlastně tam nikde nebyla jako zmíněna, prostě to bylo celý takový divný, takový podezřelý. No a o pár měsíců později Lady Gaga vydala nové album, který se jmenuje The Fame, ve kterém jsou fakt známé písničky třeba jako Paparazzi, Bad Romance, Just Dance, Poker Face, já teda tady ty písničky moc neznám, ale jsou fakt hodně známý. A jo, to album prostě bylo úspěšný. Vlastně díky němu a tady v tu dobu se nějak Lady Gaga pořádně jako proslavila. Omlouvám se za to, pokud vypadám nějak špatně nebo prostě vypadám nechutně, ale je to proto, že tady na mě svítí světla, mám tady rozsvíceno, mám vytažený rolety, aby sem šlo slunce zvenku a nemůžu mít zaplou klimatizaci, protože byste to slyšeli. Takže se omlouvám, pokud vypadám špatně, ale this is what you get, like... No a o pár let později se začaly šířit takový teorie, které pravděpodobně byly od Liny manžela a od její matky a byly o tom, že třeba Lady Gaga kradla její písničky. No a Liny matka potom řekla ještě, že Lady Gaga vlastní její duši a že chce, aby ta duše byla volná. A tady ještě máte někde fotky toho, jak vlastně údajně Lady Gaga kopíruje tu Linu, což mě nepřijde, že ty podobnosti jsou nějak extrémní, to prostě je docela jako normální věci, které nemusí úplně jako kopírování, se tam jsou nějaký podobnosti, ale nepřijde mi teda, že ji kopíruje, ale tady to prostě máte. Dokonce by i tu Lady Gagu zažalovali, ale k tomu nemám vůbec víc informací, takže to bych asi úplně netvrdil, jenom jsem něco o tom slyšel. No a potom Liny rodina vydala tady ten článek, kde psala, myslím si, že její teta o tom, že nevěří, že Lina spáchala sebevraždu, že by to nikdy neudělala, že měla hrozně moc plánů do budoucnosti a že tomu prostě nevěří. Že prostě prý byla na začátku své kariéry a nikdy by to neudělala. No a tady začínají ty teorie o tom, že si lidi myslí, že vlastně Lady Gaga tu Linu zabila, že buď si někoho na to jako najmula, nebo že to dokonce prý udělala sama, protože jak se to stalo údajně bylo to, že ta Lina vlastně byla na té střeše a nějak tam cvičila nebo tančila a najednou prostě z té střechy vyletěla, jako kdyby někdo strčil nebo jako kdyby prostě nějak jako skočila. No a prý to teda údajně Lady Gaga udělala proto, nebo najmula někoho proto, aby vlastně ta Lina jí nevzala její kariéru, protože oni obě se snažili být jako slavný popový zpěvačky, nebo ta Lina nebyla úplně popová, ale jako by něco na ten styl a byly tak jako docela podobný, takže právě Lady Gaga nechtěla, aby jí to ta Lina jako by nějak kradla nebo něco takového. Takže to by měl prý být ten důvod, proč to Lady Gaga udělala. No ale dobře, tady se to bylo už hodně crazy, ale potom tady o té situaci je ještě jedna teorie, která je snad ještě víc šílená. Takže vám ji teďka tady řeknu. Ta ještě víc šílená teorie teda mluví o tom, že to Lady Gaga udělala proto, aby se dostala do Iluminátů. Nebo jako oběť pro Ilumináty. Jak asi víte z mých ostatních konspiračních teorií, tak údajně, abyste se dostali do Iluminátů, tak jim musíte dát nějakou jakoby oběť. To znamená, že třeba nějaká veřejná potupa nebo právě někoho zabít. Hodně lidí si myslí, že pro Lady Gagu bylo tady to ta oběť, vlastně zabití té nejlepší kamarádky. Nebo prostě kamarádky. A prý tady ta nabídka byla podána i vlastně Lady Gaga i Líně, ale prý Lína by to nikdy neudělala, ale Gaga ano. No a ještě by to bylo víc crazy, tak pamatujete se, jak jsem říkal, že Líny matka věří, že Lady Gaga má Líny duši? Tak prý je to tak, že když Lady Gaga má nějaký vystoupení, tak ta Lína duše z ní nějak jako vystoupí, anebo prostě to vystoupení převezme ta Lína a proto prý mají ty vystoupení tak hrozně podobný. A ještě taková jedna věc, která to jakoby potvrzuje ještě více to, že údajně Lady Gaga zanechala Líně památku ve videoklipu k Paparazzi, což je právě písnička, která byla v tom albu The Fame, které vyšlo vlastně po tom, co Lady Gaga údajně zabila Línu. A jde o to, že Lady Gaga vlastně v tom videoklipu spadne z nějaký vysoký budovy, někdo jí strčí, podobně jako právě ona to údajně udělala Líně, nebo jak údajně si někoho najmula, aby tady to udělala Líně, a že tady to je taková památka na ní v tom jejím videoklipu. OK, tak to je všechno pro tu teorii vlastně o tom, že Lady Gaga zabila svoji kamarádku a teďka se vrhneme ještě
ještě na další teorii. Tak, teď ta teorie je taková jakoby už jenom na odlehčení, je z TikToku, než jsem jí celou na TikToku. No a jde teda o to, že tady ta žena, kterou teďka vidíte, ve skutečnosti není Lady Gaga, je to jenom člověk, který je jí hodně podobný. A je to dokonce člověk, který je i hodně blízký, protože to je její make-up artist Sarah Tono. Sarah Tono prostě se jmenuje. Což, když si u toho přeházíte písmenka, u toho Sarah Tono, tak vám z toho vyjde A Satan Horn, prostě Satanův roh. Vemte si z toho, co chcete, to je prostě všechno pro tu teorii, jenom prostě, že to je asi jako divný, že Lady Gaga je podobná tady s tomu člověku, což je dokonce její make-up artist a jmenuje se Sarah Tono, což je za první úplně divný jméno. A za druhý, když to přeházíte, tak z toho vznikne A Satan Horn, což je taková divná věc, ale nevím, co by to jako mělo znamenat. Tady ten záběr natáčím teda až při editování videa, ale samozřejmě taky o Lady Gaga je hrozně moc konspiračních teorií o tom, že prostě je v iluminátech právě kvůli fotkám, kde ona dělá takový ty znaky, který celebrity dělají, aby ukázali, že jsou v iluminátech, například zakrývání oka nebo tady to. A tady vám dám teďka nějaký fotky toho, jak to dělá, takže to by vlastně byla jenom další věc, která potvrzuje to, že je v iluminátech a právě třeba to, díky čemu se do toho iluminátského programu dostala, je to, že zabila tu svoji kamarádku Línu, jestli to dává smysl. A mluvám se, že jsem takhle vstupuju při editu, ale ještě mě to napadlo, ještě jsem to našel. Tak. Co si o těch teoriích myslím? První teorie je o tom, že Lady Gaga matka je Madonna. Tomu nevěřím, jako má to nějaký věci, jakoby, že naspívala Madonna tu písničku a potom, že vypadá Lady Gaga matka a Madonna podobně a že Lady Gaga vypadá podobně jak Madonna dcera. Jako jasně, ale myslím si, že to není zase nějaký úplně důkaz o tom, že to je pravda. Nevěřím tomu určitě tak, jako jsem věřil podobné teorii u konspiračních teorií o Kardashiankách, takže tady z té teorii nevěřím. Potom teorie o tom, že Lady Gaga zabila svoji kamarádku. Tomu taky nevěřím, jako má to nějaký věci, je to zajímavá teorie, ale přijde mi to prostě blbost. Upřímně, přijde mi to, že to je blbost. A třetí teorie, tam ani nevím, čemu mám vlastně jako věřit nebo nevěřit, prostě OK, má divný jméno, je podobná Lady Gaga a když to přelažíte, tak z toho vznikne Satanův roh. Nevím, co by to úplně mělo vypovídat jako o tý make-up artist nebo o Lady Gaga, prostě nevím, jestli mám věřit nebo nevěřit, protože tam není čemu věřit nebo nevěřit, takže prostě blbost další. Takže jo, jak jste mohli si všimnout, tak v tom videu byly teorie, kterým nevěřím ani jedný, což třeba u teorií o Britney Spears věřím skoro každý, kromě jedný. A vlastně v každý konspiračních teoriích mám nějakou teorii, který věřím, tak tady to je výjimka, prostě já nevěřím žádný teorii, ale hrozně si píšete o konspirační teorie o Lady prostě o Lady Gaga, takže jsem to chtěl natočit a bavilo mě k tomu psát scénář, protože to bylo fakt zajímavý, ale nevěřím prostě žádný teorii, někde se prostě stane, že nenajdu teorii, který věřím. Takže tak, napište mi určitě do komentářů, co se o té teorii myslíte vy, pokud jste neviděli moje ostatní konspirační teorie, tak se koukněte a jsou fakt zajímavý a hrozně moc děkuju za všechny zhlédnutí, za všechny lajky, komentáře a odběry, co mi poslední dobou dáváte, nechápu to. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tak tam můžete jít, můj Instagram je teraz.99, dávám tam informace o tom, kdy natáčím, co kdy vyjde, jak natáčím, dávám tam prostě i informace z mého osobního života, jako kde jsem, nebo takovýhle věci, prostě normální Instagramový content, dávám tam i docela dost fotek. Takže tak, tam mě můžete sledovat. Nezapomeňte na like, pokud se vám video líbilo. Pokud jste video dokoukali až sem do tajícté vteřiny, tak napište do komentářů tajícto emoji, díky kterému já poznám, že jste praví fanoušci a že jste to dokoukali až sem, protože to je prostě hustý, když to video dokoukáte celý. Tak jo, můžete mi dát odběr, pokud ho u mě nemáte a uvidíme se u příštího videa. Zatím čus.